Milí diváci, dnes jsem si pro vás pozvala člověka z velké dálky až z Moskvy. Určitě ji znáte. Sergeje Nikolajeviče Lazareva. Moc vás zdravím tady ve studiu v Praze. A jeho pravou ruku, tlumočníka, Sebastiana. Příjmení jsem zapomněla a... Agusto. Agusto. Takže zdravím vás, takový zvláštní příjmení. A už předem děkuji za vaše tlumočení, protože bude nesmírně třeba. Já se přiznám, má ruština je taková hodně skoupá, sporá. Takže děkuji za tlumočení. Takže zdravíme tady pana Lazareva, který je vlastně psychologem, léčitelem a badatelem a hlavně autorem knih, které jsou velmi známé, Diagnostika karmy. Už takový pozdrav, to ještě po rusky. My chtěli by vás přivítat v Praze, v naše studii. My velmi rádi, že by přijel. Takže vítejte v Praze. Dobro požalovat pro vás asi poprvé. První raz v Praze, da? A já mám hned první otázku. Když porovnáte energie, které jsou u vás v Rusku, v Moskvě, a energie v České republice, v Praze, je v tom pro vás, podle vás, nějaký rozdíl? U mě první vopros, jestli srovnit energie, které v Moskvě, v Росії і здесь, в Чехії, в Празі, ви відчуваєте якусь різницю? Так, відчуваю. Діло в тому, що я тут, на самом деле, другий раз. Один раз я був вже тут років 5-8 назад. Я був в Карлових Варах, і мені дуже Прага понравилась. Тоді ще в Чехії було настояще пиво, не синтетическое, а настояще. І все було, так сказати, великолепно. Сейчас несколько меняется ситуация, но Прага остается такой же приветливой, добродушной. В этом плане в Москве есть определенное напряжение. Москва очень разноликий город. В Праге, вот мне все, так сказать, я всего второй раз, но ощущение спокойствия, какого-то тепла и комфорта, так сказать, ощущаешь сразу, как только сюда попадаешь. Musím říct, že rozdíl tady je, musím se přiznat, že jsem v České republice už podruhé. Poprvé jsem tady byl před 5-8 lety v Karlových Varech a v Praze a samozřejmě mnohé se změnilo, například pivo tehdy bylo velmi dobré, teď už je syntetické, ale rozdíl spočívá v tom, že Praha je klidné a přívětivé město, když to v Moskvě je cítit taková ta atmosféra napětí. Z čeho vychází ta atmosféra napětí tam u vás? Как вы думаете, из чего исходит атмосфера напряженности в Москве? Дело в том, что Чехия жила по европейским законам, правилам, обычаям. В Европе достаточно сильно христианство долго и сильно, так сказать, существовало, развивалось. А христианство всегда говорит о выполнении нравственных законов, заповедей, об уважении и любви к другому. В России этот процесс был несколько позже, 1000 лет назад появилось христианство. И элементы язычества в России всегда были сильны. Чем отличается язычество от единобожия? Тем, что для язычника он на первом месте, его инстинкты, его желания. Поэтому язычник всегда, идолопоклонник, более агрессивен, чем другой. И вот эта атмосфера напряжения и, так сказать, язычества, она, так сказать, в Москве сохраняется, тем более, что Советский Союз – это система, которая базируется на принципах языческих. Это отрицание веры в Бога. Спасибо. Не смеем запомнить на тлумочении. Musím říci, že se to liší podstatně. Je to dáno zejména tím, že v České republice, Česká republika je v Evropě a platí tady zákony křesťanství a žije se zde podle evropských zákonitostí, zvyků a obyčejů. A tady to křesťanství je cítit, to křesťanství je, jeho základem je plnění přikázání a důraz na lásku a na mravnost, zatímco v Rusku, do Ruska přišlo křesťanství až o 1000 let později, než téměř teda před 1000 lety. A v Rusku můžeme cítit celou řadu aspektů, které jsou spojeny s pohanstvím. A právě jaký je rozdíl mezi pohanstvím a vírou v jednoho Boha? Rozdíl spočívá zejména v tom, že pohanství staví na první místo člověka, zatímco křesťanství staví na první místo Boha a lásku k němu. Tedy v tomhle spočívá hlavní rozdíl a také situace v Sovětském svazu a celý systém Sovětského svazu právě měl celou řadu
aspektů, které byly podobné pohanství. Dá se, když se to převede do úrovní energie, dá se říct, že ve středu Evropy, dejme tomu Česká republika okolo, jsou ty energie klidnější, jemnější a u vás takový silnější, mohutnější, divočejší, možná ještě ne tak zorganizovaný. Nebo to může ještě vyjádřit jinak, když se naladím na východ, mám pocit, že tam je ještě třeba trochu tu lidskou duši a mysl zkulturnit, zušlechtit, že určitá jakoby fajnovost, která patří nejenom té východní duši, ale i mysli, že vás třeba čeká ještě proces určitého zušlechťování své mysli a svého, prostě své nátury, když to řeknu jinak. Jestli my posmotrím na úroveň energie, to na váš vzhled možno skazať, že v Čechii ili v Evropě energie ani, skážem tak, bolje už taky savršenstvovaný, taky spokojný a na Vostoke naoborot ani taky bolje intenzivný, bolje mogučí, bolje díky, jestli tak možno skazať. I što kasajca ruského charaktera ili vostočného charaktera, zde необходимо эти энергии, этот характер еще совершенствовать. Я думаю, Востока уже нет, есть Запад. Поэтому там западная психология. Японцы мечтают быть похожими на европейцев, китайцы мечтают быть похожими на американцев. Менталитет западный, все им живут, ему поклоняются. Поэтому говорить о Востоке сложно. Он немножко остался в Индии по традиции, и он еще присутствует в России. Что касается Европы. Дело в том, что сказать, Европа, если говорить о культуре бытовой, намного выше России. Но если говорить о культуре высшей, то развитие Европы превращается в угасание. И если говорить о той культуре, которая сейчас есть в России и в Европе, мы можем наблюдать умирающую культуру Европы и расцветающую культуру России. Почему? Потому что искусство, оно отражает состояние души человека. Искусство – это каждый человек искусство, режиссер, писатель, художник. Что он описывает? Он описывает свою душу, он описывает души других людей. А если души нет, описывать нечего. Поэтому, сказать, когда, скажем, в Германии расчлененный труп показывает музей как произведение искусства, это нормально. Почему? Потому что если о душе люди не думают, они думают о теле. И есть такой закон, который открыл. То, чему ты поклоняешься, забыв о Боге, ты должен потерять. Если человек поклоняется благополучию, забыв о любви, он в конце концов поклоняется разрушению. Если человек поклоняется жизни, наслаждению, забыв о любви, он в конце концов поклоняется разрушению жизни. И если посмотреть на нынешнюю культуру, так сказать, нынешние картины, мы замечаем поклонение распаду, поклонение смерти. И многие художники этим гордятся. Но это всего-навсего тенденция, которая сейчас раскрывается в Европе и в западном мире. Это тенденция умирания. И в этом плане Россия, не успев догнать Европу и Запад, она находится в лучшем состоянии. Внешне хуже, а внутри лучше. Это первое. Второе. Если Россия всегда думала о душе, и как бы славянские народы больше думали о душе. Вот мои книги, как, кстати, во всех славянских странах, идут на ура. На Западе очень тяжело. То есть, когда человек думает все-таки о душе, тогда его чувства живы, и тогда его из этих чувств рождается религия, культура и будущее, в конце концов. Перфектно. Pokud budeme mluvit o východě, tak já si myslím, že východ jako takový už neexistuje. Možná zbytky tradice jsou v Indii nebo v Rusku, ale pokud se podíváme na Čínu, tak Číňané se snaží být jako lidé na západě, Japonci taky. Pokud srovnáme evropskou kulturu, tak
evropská kultura toho každodenního života je na mnohem vyšší úrovni než v Rusku. A pokud se podíváme na tu vyšší kulturu v porovnání s Ruskem, tak ta kultura vyhasíná, pokud budeme hovořit o umění. Proč? Protože umění odráží stav duše a ať už se jedná o režiséra, malíře nebo spisovatele, tak všichni tyto lidé popisují stav duše, popisují svoje a cizí duše. A pokud například v Německu je expozice v muzeu spočívá v tom, že se ukazují rozštvrcené mrtvoly, tak to je to, co odráží stav duše. A já jsem zjistil jednu zajímavou věc, že pokud člověk nemá na prvním místě lásku k Bohu, tak pokud má cokoliv jiného, tak právě to, čemu se klaní, tak to musí ztratit. A takovéto tendence dnes můžeme pozorovat v Evropě a Rusko v tomhletom ohledu Západ nestíhá, za Západem pokulhává. Takže vnějškově je v Rusku situace horší, ale vnitřně je situace v Rusku lepší. A co se týká mých knih, tak moje knihy jsou oblíbenější v Rusku a na východě než v západních zemích a je to právě spojeno s touto situací kolem duše. No, souhlasím s váma. Mluvil jste o tom, že vlastně Evropa, Západ je ve fázi smrti a my se opravdu v té fázi nacházíme a doufáme, že vlastně ten zrod, který nás čeká, připisujeme, dáváme hodně energie nebo hodně naděje do konce roku 2012 a věříme v to, že vlastně nastane nový věk, kdy se znova probudíme, ale už to nebude, ten nový život nebude o konzumu, o tom, že vlastně tím Bohem, jediným Bohem je matérie, ale že Bohem je láska a lidství, lidskost a určitá forma, určitý typ jednoty. A tak před každým zrodem je smrt nutná. A já si myslím, že se to netýká jenom Západu, který je teď v obrovské fázi smrti, kdy vlastně všechno temný leze na povrch, prostě jak to bývá před smrtí, nebo v tom období. Ale myslím si, že to týká celého světa a zajímal by mě moc váš názor na to. I když vaše kultura je momentálně v rozkvětu, tak přesto si prožíváte možná s námi, se všemi, tu fázi té smrti. Tak by mě na to zajímal váš názor, teda zajímal mě na to váš názor. Já s vámi souhlasím. Já считаю, že Evropa i Západ čas nachodit se v etapě, který vede k smrti. I my vše nadějíme se i vzlagujeme na to velké naděje, že v 2012 roku zde bude po smrti vzraždění a že nastoupí nová epocha, epocha, kde na prvním místě bude ne potřebení, ne potřebitelské občanstvo, a naopak Бог, любовь и гуманность и единство. И сейчас мы на Западе можем наблюдать тенденции, когда все темное, все плохое, оно выплывает наружу. И мне интересно, если вы с этим согласны. Я знаю, что в России культура, она расцветает по отношению с Европой. Но если тоже вы думаете, что ситуация в России изменится таким же образом, как на Западе? Есть в России поговорка «тьма сгущается перед рассветом». Или другая болезнь, когда человек выздоравливает, он проходит острую стадию, когда идет обострение всех процессов, и тогда выздоровление. В Русске se říká, že největší tma je před rozedněním, nebo naopak, když je člověk nemocný, tak ten nejintenzivnější, nejhorší stav je právě před uzdravením. Понятие смерти и понятие возрождения связано не с физическим телом, а с энергетической составляющей. Pojem smrt a obroda není spojené s fyzickým tělem, ale s energetickou. Часто врачи наблюдают совершенно здорового человека, который умирает без видимых причин, или падает иммунитет, и он умирает без видимых причин. В нынешней době jsou lékaři svědky toho, že zcela zdravý člověk najednou onemocní anebo se jeho imunita podstatně zhoršuje. Приговоренный к смерти, неизлечимый больной, умирающий, начинает прощать всех, молиться, что-то у него меняется, и вдруг болезнь проходит, и он оживает. Nebo naopak,
člověk trpící nevyléčitelnou chorobou, najednou se jeho stav zlepší, protože se modlí, protože odpouští lidem kolem sebe, něco se mění a najednou se uzdravuje. Понятие здоровья – это понятие внутренней энергии. Pojem zdraví – to je pojem vnitřní energie. То, что сейчас во всем мире появился синдром хронической усталости, появилось огромное количество больных детей, людей с патологиями, педофилия, гомосексуализм – это все признаки того, что энергии нет. To, že v současné době ve světě vidíme syndrom únavy, vidíme nejrůznější patologie, homosexualitu, pedofilii, tak to jsou všechno příznaky toho, že v současné době není dostatek energie ve světě. Никакие деньги, никакая политика и экономика мир не спасут, если не будет энергии. A žádná politika, žádná ekonomika ani peníze nezachrání svět, pokud zde nebude energie. A понятие энергии в человеке тесно связано с понятием души. A energie je u člověka spojena velice úzce s duší. Так вот, нынешняя наука не знает, что такое душа, а многие просто исключают это понятие. Ale současná věda vůbec neví, co to je duše a mnozí říkají, že nic takového jako duše neexistuje. Нынешняя медицина и наука уподобляются, вернее, являются по сути дела языческой религией, которая во главу всего ставит тело и инстинкты человека, забывая о его душе и о любви. Současné lékařství a věda klade na první místo tělo, takže je to vlastně pohanská věda a úplně zapomíná na to, že existuje něco jako duše. Поэтому нынешняя наука и нынешняя медицина не спасает, а убивает человека и человечество. Мы это видим. Proto současná věda a lékařství nezachraňují lidi, ale naopak je zabíjejí. Так вот, если мы говорим о смерти западной цивилизации Европе, Европы и Америки, мы должны говорить честно. Это смерть христианской цивилизации. Материализму. Takže pokud budeme hovořit o smrti západu Evropy a USA, tak je to smrt křesťanství. И то, что сейчас идет демонстративный отказ от христианской религии и ее дестабилизация, это закономерно. A to, že v současné době můžeme pozorovat destabilizaci křesťanství, tak to je zákonitost. Христианский мир умирает, об этом все чаще начинают говорить ученые, философы, исследователи. Křesťanský svět umírá a o tom stále častěji začínají mluvit filozofové a duchovní jiní odborníci. Но здесь есть маленькая тайна. Ale je zde malé tajemství. На самом деле христианство не умирает. Křesťanství ve skutečnosti neumírá. Умирает его неправильное понимание, неправильная трактовка. Umírá pouze jeho nesprávné chápání a nesprávná interpretace. И как раз смерть нынешнего христианства в кавычках это есть условие для возрождения истинного христианства и понимания того, что говорил Христос. A právě smrt dnešního křesťanství v uvozovkách je příležitost pro to, aby se zrodilo to správné skutečné křesťanství, o kterém mluvil Kristus. Naivní jazyčské, povrchnostné představení o učení Krista, oni neizbežně iskalečili křesťanstvo po formě i v konečném счете to должно было загнать цивилизацию в угол, что и произошло. Naivní a povrchní interpretace křesťanství nevyhnutelně vedly k tomu, že poškodili křesťanství a křesťanství v této podobě se dostalo do slepé uličky. Já поэтому на лекции говорил, христианство – это учение Христа, а православие и католичество – это учение о Христе, а это разные вещи. Proto na svých přednáškách říkám, že křesťanství – to je učení Krista a katolicismus a pravoslaví to už je učení o Kristu. Je lekce преподавателя, a je rozhovor o личности преподавателя. Máme tady učení nebo přednášku učitele a nebo přednášku nebo diskuzi o tom učiteli. Já chci přivést malinký příklad, který naglядно to vše pokáže. Chtěl bych uvést jeden příklad. My můžeme mluvit o uvěličujícím se количестве пороков в нынешней цивилизации. Můžeme mluvit o tom, že počet hříchů se zvyšuje v dnešní civilizaci. I определенное нравственное разложение нынешней цивилизации. Můžeme hovořit o určitém mravním rozkladu dnešní civilizace. Тогда зададим себе вопрос, что такое порок? Potom si budeme klást otázku, co je to hřích, co je to нецтност. Так вот, порочность человека это его
nežilání i nevozmožnost zastavit se v naslaždění. Takže tyto necnosti vyjadřují to, že člověk není schopen zastavit svoje úsilí zaměřené na získání určitých požitků. Когда главной целью на первом месте стоит наслаждение, а это есть реализация инстинкта, то человек готов на любое преступление для того, чтобы получить удовольствие и наслаждение. Будь то власть, деньги, будь то секс или что-то еще. Pokud má člověk na prvním místě požitky a slast, tak je to realizace jeho základních instinktů a potom, aby člověk docílil těchto požitků, tak je připraven dělat cokoliv, ať už se jedná o peníze, o sex nebo o moc. Итак, порок – это есть поклонение наслаждению как главной цели и смыслу жизни. Takže necnost znamená to, že na první místo klademe požitek jako náš smysl života. А теперь вдумайся, чему нас учит религия? A teď se musíme zamyslet, čemu nás učí náboženství. У каждого человека есть подсознательные главные ориентиры, к которым он всегда стремится. Každý člověk má podvědomě určité cesty, určité směřování, kam směřuje. Naivní religiózní vzhledy говорят нам: "Всё добро, всё наслаждение от Бога, а зло от дьявола". A určité naivní náboženské představy nám říkají, že všechno dobré pochází od Boha a všechno špatné od ďábla. A когда человек молится Богу и поклоняется ему, он Бога делает главной целью и хочет ему уподобиться. A pokud člověk se modlí k Bohu, tak se snaží být k němu co nejblíže. И получается, если Бог источник только радости и наслаждения, то поклоняясь ему, я поклоняюсь наслаждению, и в конце концов я приду к пороку. To tedy znamená, že pokud Bůh opravdu dává všechno dobré a všechny požitky, tak když já se k němu modlím, tak to znamená, že to vede k necnostním, k neřestem. Это разделение мир на добро и зло, на Бога и дьявола, присущее древним идолопоклонническим верованиям, зороастризму и так далее. Для них это нормально и естественно. Я бегу к добру и убегаю от зла. Но для единобожника это невозможно. Для единобожника и радость, и боль идут от Бога. И наслаждение, и несчастье идут от Бога. И тогда я никогда не буду поклоняться наслаждению, понимая, что наслаждение – это один из этапов познания Бога. Бог есть любовь, а в любви есть и боль, и наслаждение. Takže ty to vnímání, že svět je rozdělen na dobro a na zlo a že všechno dobré je od Boha a všechno zlé je od ďábla, tak to je typické pro staré kultury, například zoastrismus, ale člověk, který věří v jednoho Boha, tak pro něj toto není reálné, protože takovýto člověk ví, že všechno dobré i všechno zlé má svůj smysl a že v lásce je obsaženo i štěstí, i neštěstí. V každé jedinobožné religii je element jazyčstva. Člověk ne sразу měňається. A v každém náboženství jsou určité aspekty pohanství. Člověk se nemění hned. Tak вот, в идолопоклонничестве четко разделены понятия добра и зла, приобретение и потери. Человек хочет получать и не хочет терять. Это нормально для человека, пребывающего в животном состоянии. Но для единобожника, для него цель не инстинкты, не получение, для него цель, сказать, это единение с Богом. И тогда жизнь для него и радость, и боль становятся этапами познания Бога и раскрытия любви. Поэтому, когда человек идет к единобожию, он должен признать, что понятие «любовь» соединяет все противоположности. Если же для него мир делится на добро и зло, то тогда понятие «любовь» уходит, а остается понятие хорошего и плохого, добра и зла. И тогда человек начинает жить в другом режиме. Тогда он поклоняется добру, а у каждого человека добро – это наслаждение, удовольствие. И в конечном счете приходит физическое состояние. А языческое состояние – это состояние порока. Pokud člověk klade dobro na první místo, tak klade zároveň na první místo požitky a samozřejmě se nevyhne neřestem a hříchu. Je potřeba si uvědomit, že láska spojuje jak radost, tak bolest a že i radost, i bolest jsou etapami poznání Boha. A na rozdíl od zoroastrismu například, kde to dobré je Bůh a to zlé není, tak právě pokud člověk směřuje k jednomu Bohu, tak ví, že i radost, i bolest vlastně jsou etapami. Поэтому сейчас нынешней цивилизации, чтобы выжить, ей нужно не отказываться от христианства,
вернее, сказать, по сути его. И нужно отказаться от поверхностной неправильной трактовки и вернуться к истинному христианству, которое говорит о том, что если Бог нас создал, то мы его дети, мы едины с ним, мы его часть, и значит, мы есть любовь. Takže pokud má dnešní civilizace přežít, tak si musí uvědomit, že dnešní povrchní interpretace křesťanství nikam nevede a musíme se vrátit k té skutečné podstatě křesťanství a musíme si uvědomit, že jsme děti Boha a že tedy jsme s ním, tvoříme jeden celek. A tam právě míří budoucnost, nebo měla by mířit budoucnost lidstva. Že vlastně ta stará karma lidstva by měla být ukončena v tom, že vlastně je tady mnoho náboženství a mnoho z různých forem výkladů. A ve své podstatě z pohledu nového věku by mělo být tady jedno jediné nám společné, a to sice je láska. Ať si potom každý jde tou svou cestou, nebo najde svůj způsob, jak vnímat svět, přírodu a tak. Ale myslím si, a tak by to do budoucna měl i přinášet nový, říká se mu zlatý věk, vlastně, že všichni lidi na planetě mají mít jedno společné, láska. Láska v konání, láska v myšlení, láska v bytí jako takovém. A pak padnou veškeré hranice mezi různými náboženstvími, které jsou zase jenom nic jiného než určitý systém. Systém, jak vést lidi v tom určitým regionu. В настоящий момент существует много религий и многих самых разных трактовок, но мы считаем, что как раз когда наступит золотой век, то должна будет быть создана одна система, в центре которой будет любовь, это касается любви, что касается наших действий, мышления или самого существования, и пусть каждый человек воспринимает этот путь по-своему, но пусть в центре всего стоит любовь, а то на сегодняшний момент очень много религий и очень много трактовок, и потом в Золотом веке мы считаем, что эта трактовка будет одна. Золотой век, несомненно, наступит, потому что нынешняя цивилизация с ее ценностями и с ее ориентацией не жизнеспособна. Zlatý věk nepochybně přijde, protože dnešní civilizace prostě nemůže přežít, tak jak funguje. Takže Золотой век наступит для тех, кто останется в живых. Takže zlatý věk přijde, ale pouze pro ty, kdo přežijí. Co přežijí? Co musí přežít? Kdo přežijí, kdo zůstanou naživu. Co ti lidi должны будут пережить? Ничто они должны будут пережить. Известно, что они будут переживать. Как они должны это пережить? Не, что, то ясно, но каким способом? В принципе, механизм того, что сейчас будет происходить, описан как раз в Новом Завете, в Библии. И более того, рецепт спасения там же, он просто зашифрован, закодирован. Его нужно расшифровать. Все религии не должны объединяться. Люди разных религий должны понять, о чем говорит любая религия. Их не надо смешивать. Все религии говорят об одном. Я переведу, о чем говорят все религии, чтобы они объединились сейчас тут же на месте. Так вот, у человека есть всего три инстинкта. Первый инстинкт – это единение с Богом, без этого не выжить. Два дополнительных инстинкта – это инстинкт самосохранения и инстинкт продолжения рода. Если человек начинает подчиняться этим животным инстинктам, продолжение рода и инстинкт самосохранения, он живет наслаждением, удовольствием, сексом или деньгами, властью, амбициями, способностями. И чем больше он поклоняется двум вторичным инстинктам, тем сильнее слабеет первый. А потом человек умирает, у него просто нет будущего. Так вот, Христос говорил о чем? Он говорил о том, что для того, чтобы люди спаслись, нужно всего-навсего держать любовь в душе, когда начнется испытание очищения. То есть, если ты устремился к первому инстинкту, если ты держишь любовь, то тогда разрушение, болезни и несчастья является твоим спасением. Если твоей любви нет в твоей душе, тогда любые неприятности становятся твоей смертью.
To, co se stane, to je vlastně popsáno v Novém zákoně, a akorát je to zakódované a je potřeba to dešifrovat. Co se týká různých náboženství, tak je v pořádku, že je hodně různých náboženství, ale je potřeba, aby lidé, kteří tyto náboženství praktikují, aby si uvědomili jednu věc, a všechna tato náboženství mají společné tři věci a můžu hned tady říci, jaké to jsou, a takovýmto způsobem všechny ty náboženství spojit. Za prvé, první princip je jednota s Bohem, druhý princip to už jsou ty živočišné principy, to je put sebezáchovy a put pokračování rodu. A co se stane? Pokud se člověk zaměří na ty dva zvířecí principy, instinkty, tak ty mají za cíl pouze slast, požitek, sex, ambice nebo peníze. A samozřejmě pokud zvyšujeme a zintenzivňujeme tyto dva principy, tak ten první slábne a co se stane, člověk umírá. A Ježíš Kristus říkal, že pro záchranu je potřeba mít lásku v duši, tedy rozvíjet ten první instinkt. A pokud ten první instinkt rozvíjíme, tak všechny nemoci, všechny neštěstí pro nás budou spásou. V opačném případě to povede ke zkáze a záhubě. Речь идет, сейчас шла о выживании одного человека. А если задать вопрос, а как может выжить народ? Теперь мы се бавили о прежитии единицы. Меня, кстати, спрашивали о чешском народе. Так вот, я привел пример еврейский народ. Он выжил, несмотря на то, что потерял территорию, язык, обычаи, но народ выжил. Вопрос, почему выжил еврейский народ? Teď jsme se bavili o jedincích, ale pokud se budeme bavit o národech, proč a jak mohou přežít, například se mě ptali na český národ, tak stačí se podívat na židovský národ. Tento národ ztratil všechno, území, jazyk, své obyčeje, ale přežil. Protože jevrejský národ identifikoval sebe ne s teritorií, ne s jazykem, ne s obyčejem, a s věrou a nravností v první řadě. Je to proto, že židovský národ se neidentifikoval se svým územím, jazykem nebo svými obyčeji, ale právě s tímto prvním principem. Co je takové nravnost? Co je takové zákon? Je to zapovědi, které světo должен byl vyplňovat jevrejský národ. V čem smysl 10 zapovědí? Zdržet dva instinkty. Instinkt samosochranění, když člověk nemůže zdržet ten instinkt, on začínaje lhát, воровать, обманывать, грабить, убивать. Когда человек не может сдержать инстинкт продолжения рода, он начинает, сказать, наслаждаться едой, переедать, пить, секс, наркотики, и в конечном счете, сказать, он совершает преступления не только против себя, но и против других. Так вот, в иудаизме четко сказано: не завидуй, не бери чужого, не грабь, не убивает, не развратничает. То есть суть иудаизма – сдержать в себе животное начало. И когда человек сдерживает животную энергию, тогда у него открывается энергия для веры в Бога. Именно эта энергия и позволяет народу выживать. Когда народ начинает поклоняться инстинктам, поклоняться наслаждениям, то он теряет энергию и он умирает. На самом деле история о Содоме и Гоморре не является реальностью. Это притча, это сказка, в которой точно передан смысл. Когда народ поклоняется животным инстинктам, он утрачивает высшую энергию, и дальше он обречен. То ли землетрясение, то ли какой-то другой катаклизм, то ли какая-то болезнь, эпидемия, то ли просто женщины перестают рожать. Но этот народ должен исчезнуть с лица земли. Почему? У него нет энергии. Поэтому все библейские истории, притчи, это зашифрованные законы Вселенной. Выживает тот народ, который может сдержать свое животное начало. Выживает тот народ, который преодолевает свои пороки. Выживает тот народ, который ведет себя нравственно и соблюдает божественные законы. Тогда вопрос, почему еврейский народ выжил, а нынешняя христианская цивилизация умирает? Потому что уровень христианства таков, что его с первого раза не понять, и должно произойти какое-то время, чтобы это внутри созрело, взошло, и только через какое-то время мы можем понять суть христианства. Поэтому Христос говорил, будут волки в овечьей шкуре, будет извращение, будет искажение, но рано или поздно я вернусь. Вот второе пришествие Христа – это когда все люди поймут то, о чем он говорил. В чем разница иудаизма и христианства? Иудаизм – это сдерживание животных инстинктов.
А христианство – это открытие главного инстинкта, единение с Богом и любви. Поэтому Христос говорил, сдерживайте инстинкты, соблюдайте закон, но в первую очередь держите в душе любовь, иначе вам не спастись. Proč tedy židovský stát a židé mohli přežít? Je to tedy proto, že na prvním místě stavěli mravní zákony a tyto mravní zákony, ať už to bylo 10 přikázání nebo jiné, tak měli za cíl potlačit ty dva zvířecí instinkty. Protože co se stane, když stavíme na první místo zvířecí instinkty? Pokud na prvním místě bude instinkt sebezáchovy, tak nás to bude vést k tomu, že budeme lhát, zabíjet, krást. Pokud naopak budeme mít na prvním místě instinkt pokračování rodu, tak se budeme přejídat, budeme holdovat sexu, drogám a tak dále. A právě ty přikázání židovské říkají, nesmíš zabíjet, nesmíš závidět, nesmíš lhát a tak dále. Jaká byla situace v Sodomě a v Gomoře? Vlastně to není realita, to je jenom taková pohádka, kde však je ten smysl přesně vystižený, co se stane, pokud budeme stavět na první místo ty dva zvířecí instinkty. Přihodí se nám neštěstí, ať už to jsou živelné katastrofy, zemětřesení, nemoci, epidemie, nebo prostě ženy přestanou rodit, protože národ, který nemá na prvním místě první instinkt, ale tyto dva zvířecí instinkty, tak prostě musí zmizet z povrchu zemského. A pouze ty národy, které mají na prvním místě jednotu s Bohem a dodržování těchto mravních zákonů, tak pouze tyto národy mohou přežít a o tom je hebrejské učení, židovská víra, je potřeba dodržovat mravní zákony. A jaký je rozdíl v křesťanství? V judaismu je všechno zaměřeno na to, aby se potlačovaly ty dva zvířecí principy, zatímco v křesťanství je všechno směrováno také na potlačení těch dvou instinktů, ale spíše na ten první instinkt, na tu víru v Boha a jednotu s Bohem. A právě křesťanství je do určité míry nepochopeno a proto také nefunguje v současné době. Já prosím prošení. Sodom, город Sodom, vrně jeho sledy, najdeny vozli Есть табличка, когда я был в Израиле, там, где Мертвое море. Там был катаклизм. Но дело не в том, был он или нет, а дело в том, что в Ветхом Завете четко показано, разложение души неизбежно приводит к гибели тела. Безнравственный народ не жизнеспособен. А дальше, катаклизм, болезнь или просто он идет с лица земли, это не принципиально. Já se omlouvám, Sodoma bylo skutečné město, když jsem byl v Izraeli, tak ty ostatky toho města byly nalezeny nedaleko od Mrtvého moře, ale není důležité, jestli to město existovalo nebo ne, protože ve Starém zákoně je uvedeno, že pokud dojde k rozkladu duše, tak dojde i k rozkladu těla. Mm-hmm. A potom už není důležité, jestli ten rozklad bude způsoben nemocí nebo nějakou živelnou pohromou. V principu v Větchom a Novém zavětě zašifrované zákony Вселенной, по которым живет все живое и неживое. И я думаю, сейчас приходит время, когда их можно расшифровать, чтобы люди поняли, что заповеди – это отражение высших законов, и они работают независимо от того, соблюдаем мы их или нет. V podstatě ve Starém zákoně a v Novém zákoně jsou zašifrovány zákonitosti celého vesmíru, podle všeho, podle čeho funguje vše neživé i živé. A už nastala doba, kdy lidé by měli pochopit, co tam vlastně je, a je možné to rozšifrovat a také, aby pochopili skutečný smysl přikázání. Naštěstí jsme ve fázi transformace toho nižšího v nás, těch pudů. Čili vy jste jmenoval tři body Bůh a pak dvě lidské záležitosti, čili ta určitá pudovost a ta sexualita, ta touha, ten chtíč a tak. A vlastně jediný řešení pro lidstvo jako takový je nezničit, ne usmrtit, ale transformovat, ani ne potlačit, čili lidské pudy z pohledu těch nejnovějších forem duchovních nebo z toho nejnovějšího a nejvyspělejšího duchovna, jsou vlastně o tom, že všechny lidské nižší podstaty se je nutno transformovat, zušlechtit natolik, aby ten duch, to světlo, ta duše,
byla tím vůčím, tou vůčí osobností nás. A ta pudovost jenom součástí toho, protože dokud my jsme tady ve hmotě, na zemi, v těle, tak my tu pudovost nemůžeme potlačit, protože je nám přirozeno. My taky po zvířátkách nechceme, aby potlačili svoji pudovost. Ale protože my máme v sobě ještě právě toho ducha a tu duši, tak my tu pudovost můžeme transformovat a vlastně propojit s tím světlem, s tím Bohem, s tou duší a duchem. A to je z pohledu toho nejnovějšího duchovna jediný východisko, jak vlastně se posunout v rámci celosvětového vývoje jako civilizace. Transformovat to nižší v nás, ne potlačit, nýbrž transformovat. K šťastí, v настоящий момент мы находимся в этапе трансформации, не уничтожения, а трансформации. И вы говорили, что существуют три инстинкта. На первом это единство с Богом, потом два инстинкта. И нашей задачей не подавлять, не уничтожать эти инстинкты, поскольку мы здесь на Земле, и мы тоже от зверей не требуем, чтобы они меняли свои инстинкты. Но нашей задачей усовершенствовать и трансформировать эти инстинкты, чтобы на первом месте был первый инстинкт и душа. И таким образом мы могли совершенствоваться. Ласка. И любовь. И таким образом мы можем совершенствовать себя, и это единственное решение, на мой взгляд. Совершенно верно. Пресне, с вами так. Полностью согласен. Почему? Потому что религия призывала к отрешенности. Она говорила, что деньги – это плохо, что нужно отказаться от животных инстинктов и отказаться от животного начала в человеке, говоря, что это недостойный человек, и пыталась разрезать грань между животным и человеком. Наука пошла наоборот. Она сказала, что очень хорошо, когда человек наслаждается, очень хорошо, когда у него положительные эмоции. И это великолепно, когда у нас есть инстинкты и желания. В результате умирает и религия, умирает наука. А смысл заключается не в отказе от инстинктов, а именно, как вы правильно сказали, в системе приоритетов. Без инстинктов не выживет ни одно живое существо. Но второй класс должен быть выше первого, а третий выше второго. Когда человек хочет поступить в университет и учится в первом классе, у него будет проблема. Должно быть поэтапное развитие. Первый класс, таблица умножения, также необходимы, как и университетское образование. Не нужно отказываться от школы, которую ты прошел. Она в тебе и всегда будет в тебе. Если человек хочет знать высшую математику и забыть таблицу умножения, у него могут быть проблемы. Поэтому речь идет не о том, чтобы отказаться от инстинктов, а о том, чтобы они шли, именно система приоритетов была правильная. Без денег человек не выживет. Но когда он молится деньгам, он начинает погибать. Поэтому деньги нужны, но они должны занять свое место. Так же, как наши инстинкты. Вы совершенно правы, я с вами согласен. Já s vámi naprosto souhlasím. Náboženství nám říkalo, že jediná cesta je cesta odříkání. Peníze jsou špatně, zvířecích instinktů se musíme zbavit a náboženství udělalo velmi prudkou hranici mezi člověkem a zvířetem, ale to není možné. Věda naopak tak tomu přistoupila zcela opačně. Ta řekla, že dobré emoce, to je kladné a musíme mít své sny, které si chceme plnit, ale právě to o tom, jak jste říkala, to s vámi plně souhlasím, je to o systému priorit. Je potřeba, aby všechno mělo svůj řád a je potřeba, aby to všechno fungovalo krok po krokem, krok za krokem. Pokud se chci dostat na vysokou školu, tak nemůžu přeskočit první třídu. A nejprve se musím naučit malou násobilku, potom velkou. A pokud člověk, který se chce věnovat vyšší matematice a přeskočí fázi výuky malé násobilky, tak může mít problémy. Peníze to není špatně, pouze ty peníze musí zaujímat postavení náležité. Bez peněz se člověk neobejde, ale peníze nesmí být na prvním místě. Je to přesně tak, jak jste řekla. Ty tři instinkty musí být přesně na těch místech v takovém pořadí, v jakém mají být, ne jinak. Nauka a religie – to dvě protipoložnosti. Religie přizývá k odřešenosti, nauka přizývá k udovolnění a naslaždění. Porazí, oni začínají, skáte, zasychat a umírat. Так вот, для того, чтобы человечество спаслось, нужно мыслить диалектически, нужно соединять противоположности через любовь. Соединение науки и религии – это понимание того, что инстинкты нам нужны, и одновременно им нельзя поклоняться. Мы имеем право на отрешенность, и мы имеем право на удовольствие. В принципе, эта диалектика была в учении Христа. У Христа ученики не постились.
То есть в иудаизме считалось, что к Богу можно обращаться только тогда, когда ты постишься и отрешаешься. Христос сказал, обращаться к Богу можно и тогда, когда вы живете обычной жизнью. Он совмещал религиозный и научный подход. Его последователи не сумели это выдержать, они опять ушли в отрешенность, в отрицание инстинктов, противоставление животного, так сказать, в человеке и божественного. И в результате наука и религия стали расходиться, а теперь мы видим колоссальную проблему. Спасение человечества – это соединение науки и религии, восточного и западного метода мышления, отрешенности и умения наслаждаться. Но для того, чтобы объединить эти противоположности, нужно научиться любить и нужно воспитать себе мышление единобожника. Для начала нужно понять, что и отрешенность познания Бога, и удовольствие, сказать, и развитие внешнее – это тоже познание Бога. Что и любовь – это не только удовольствие, это боль и потеря. Что Творец нам не только дает, но и отбирает. И вот когда в нашем мышлении будет диалектическое восприятие мира, которое соответствует божественной логике, вот тогда мы сможем соединить науку и религию, и тогда у нас есть шансы на выживание. Потому что там, где есть противоположности, крайности, там любви нет. Если у человека только поклонение, отрешенность, или только наслаждение, любовь уходит. А там, где можно совместить противоположности, там любовь будет существовать. Поэтому все крайности, любой фанатизм, он исключает любовь как таковую. Перфектно. V současné době je náboženství na jedné straně a věda na zcela opačné, jsou to dva protiklady a cílem je a jedinou cestou je to spojit tyto dva protiklady, což je vlastně dialektika, kdy se spojují protiklady a o tom hovořil už Ježíš Kristus. V judaismu například, aby se věřící mohl obrátit k Bohu, tak se musel postit. Ježíš Kristus říká, že se člověk může obrátit k Bohu kdykoliv. A právě Ježíš Kristus, jemu se podařilo dialekticky spojit jak náboženství, tak vědu a právě toto se nepodařilo jeho nástupcům. Proto se stalo, že to náboženství a věda se takhle odcizily a v současné době můžeme pozorovat obrovský problém. A záchrana lidí a celého lidstva právě spočívá ve spojení těchto dvou protikladů cestou dialektiky. Nemůžeme se jenom odříkat a zříkat, nemůžeme také pouze lpět na požitcích. Musíme si uvědomit, že oba dva tyto aspekty jsou cestou poznání Boha. A musíme si také uvědomit, že Bůh jak dává, tak bere. A pro lidstvo je klíčové, aby si uvědomilo toto vnímání a právě, aby cestou této dialektiky ty protiklady a extrémní body spojovaly. A právě to, co tyto protiklady spojuje, je láska. Ještě raz malinký můj, o dialektiky v učení Krista. Ještě jednou řeknu o dialektice a křesťanském učení Ježíše Krista. Христос говорил, что человек должен жить в двух режимах: в логике божественной и в логике человеческой. Богу Богово, кесарю кесарево. Ježíš Kristus říkal, že člověk musí žít jak v logice boží, tak v logice každodenního života. Христос с одной стороны говорил: отдай последнее другому. Сказать, не осуждая ни в коем случае. А в другом он брал бич и выгонял торгующих из храма. Ježíš Kristus na jednu stranu říkal, že je potřeba dát to poslední, co máte, někomu jinému odpouštět, ale na druhou stranu si vzal bič a vyhnal obchodníky z tržiště. Когда он входил в храм и видел, что вера превращается в коммерцию, он брал, сказать, бич и выгонял всех, не торговал, не подставлял им щеку. И обычному человеку трудно понять, в каком случае нужно проявлять жесткость, а в каком случае нужно абсолютно не проявлять агрессию. Pokud Ježíš Kristus vešel do chrámu a uviděl, že se tam obchoduje s náboženstvím, tak jednoduše vzal bič a všechny vyhnal. A pro obyčejného člověka je velice složité rozpoznat, kdy je potřeba jednat tvrdě a kdy ne. И удержать эти две противоположности, две логики, люди не смогли и перешли на одну. Если это доброта, то абсолютная доброта ко всем
i nedozno být agresie nikakoj. A lidé to nedokázali pochopit a dostali se do jednoho extrému, když je dobrota a dobro, tak je zcela kompletní a extrémní, takže pokud jsem hodný, tak na všechno a na všechny. A Kristus говорил с одной стороны: отдай последнее, помогай другому. А с другой: не мечите бисер перед свиньями и не бросайте святыни псам. Понять обычному человеку это невозможно. A Ježíš Kristus na jednu stranu říkal, dej i to poslední, co máš, někomu jinému, pomáhej ostatním, ale na druhou stranu říkal, neházejte perly sviním. A je velice složité pochopit obyčejnému člověku, co tím je vlastně myšleno. A to je dialektika. V jakém případě musíme oddávat poslední a pomáhat do konce? A to je právě ta dialektika. Kdy máme dát to poslední, co máme, a pomáhat? Tehdy, když člověk jde k Bohu, když člověk chce změnit se, když člověk gotov požertovat. Je to tehdy, když člověk směřuje k Bohu, když je ochoten učinit tu oběť. Jestliže člověk nechce měnit se, nechce jít k Bohu, a требует помощи, помощь его будет развращать. Pokud však člověk nesměřuje k Bohu a není ochoten se změnit, tak ta pomoc, která mu bude poskytnuta, ho jenom bude ničit. И наказать и поставить его в жесткие условия будет большей помощью, чем ему помочь комфортом, деньгами и так далее. A pokud tomuto člověku, který nesměřuje k Bohu, pokud ho potrestáte a stanovíte mu velice přísné podmínky, tak mu pomůžete daleko víc, než když mu poskytnete komfort a peníze. V jednom случае Христос говорит: прощай брату своему, говори ему, прощай первый раз, второй и третий раз, если он не хочет меняться, пускай будет он к тебе как мытарь и грешник, то есть к нему можно включать жесткие схемы воздействия. Ježíš Kristus říká, pokud ti tvůj vlastní bratr něco udělá, tak mu poprvé odpust, po druhé taky, ale když už to udělá po třetí a nebude se chtít změnit, tak se k němu musíš chovat velice tvrdě. A v druhém místě on говорит: прощай своему брату до 77 раз, 70 70, то есть 500 раз прощай. Тогда не понимаешь, в каком случае прощать, а в каком нет. A na jiném místě zase Ježíš Kristus říká, že svému bratrovi musíš odpustit minimálně 500krát, takže není zcela jasné, kdy mu má člověk odpustit a kdy ne. A na samém děle, vnitř my общаемся se s Bohem, a snaruži my общаемся se s člověkem. Ve skutečnosti však ve svém nitru komunikujeme s Bohem a vnějškově s lidmi. Поэтому внутри, в глубине души, мы должны прощать всех всегда и полностью. Proto ve svém nitru, ve své duši musíme odpouštět všem za každých okolností vždycky. Protože jestli my vnitřně общаемся se s Bohem, to každý člověk poslán Bohem i vše, co происходит, dano svýše. I proto любой vnitřní protest proti člověku nebo proti míru, je to protest proti Bohu. A pokud v sobě uvnitř máme víru v Boha, tak všechny ty lidé a všechno, co je kolem nás, tak to je dáno Bohem. A pokud proti tomu budeme protestovat, tak je to vlastně protest proti samotnému Bohu. A snaruži my můžeme kritikovat, nagraždat člověka, nebo žestko ho nakazovat, i je to člověská logika, i je to normálně. Ale vnějškově můžeme lidi kritizovat, můžeme je ocenit, nebo je naopak jim můžeme nadávat, a to je normální. И вот это очень сложно понять человеку, что мы внутри божественны, а снаружи мы люди. А то есть очень сложно понять, что вовнутрь мы божьи, а вовнешку мы люди. Это можно назвать тайной Нового Завета, кодом Нового Завета, потому что суть этой, сказать, можно сказать, тайны заключается в том, что понять то, что к чему призвал Иисус Христос, можно только тогда, когда мы поймем, что мы по сути божественны, а снаружи мы люди. И поэтому мы должны, соответственно, жить в двух логиках. В логике божественной и в логике человеческой. А ve své podstatě tedy to je ten hlavní kód, ta zásada, která je ukryta v Novém zákoně, a musíme pochopit, že ve své podstatě jsme božskou bytostí, ale naopak vnějškově jednáme s lidmi, takže musíme vlastně žít ve dvou režimech, v logice božském a v logice každodenního života. A nebylo to o tom, že lidstvo se vyvíjelo, nebo ono to vlastně navazuje na váš názor, že lidstvo se vyvíjelo po těch tisíce let, a nazvu to vaším příměrem, že to byla taková základní škola. A teď se lidstvo má posunout do té střední a vysoké školy,
která je o tom, že každý člověk má probudit toho Boha v sobě, čili to světlo v sobě, tu lásku v sobě. Má být jedincem, to znamená individualitou, která není manipulovatelná ani skrz žádnou víru, jak teda náboženstvím, tak není manipulovatelná ani tím pozlátkem, čili tím konzumem, který je vlastně sám a dokáže, má v sobě probuzenou i natolik intuici, že dokáže i vycítit situaci, jak se správně zachovat, nebo jak je vhodné se zachovat, že někdy někomu máme dát všechno a jindy zase mu nemáme dát vůbec nic, protože pro jeho vývoj je to lepší. Že vlastně chci tím říct, že lidstvo v těch dobách starého a nového zákona bylo takovými dětmi, potřebovalo vůdce, potřebovalo toho Ježíše, toho Budhu, toho Mohameda a já nevím, koho všeho potřebovalo, aby prostě toho tačku, který, toho světelného dobrýho tátu, který je vedl, nebo matku, ať to byla Kuan Yin nebo Ganesha, kdokoliv, který je vedl. A teď už ale přichází doba, kdy vlastně lidé by měli být natolik zralí, že jsou schopni vést i sami sebe. To znamená, jsou schopni sami vycítit, co je správné, co ne, co je čisté, co je nečisté, co je dobré, co není dobré. Že jsou schopni i sami v sobě probudit to světlo toho Boha, toho Ježíše, to znamená lásku. Není už čas, aby lidstvo bylo už tak daleko, čili bylo, šlo do té vysoké školy, převzalo za sebe zodpovědnost, každý člověk sám za sebe, lidstvo jako takový. A nepotřebovalo vždycky nějakého tačku, který je vedl, protože sami nebyli schopní ani cítit, ani vnímat, vidět tu pravdu, čili toho Boha v sobě, to, tu lásku probudit. Jestli... Jsem trochu zkomplikovat, dá se to přeložit? Určitě. Если я буду говорить вашими словами, вы не считаете, что человечество прошло определенный путь, определенный этап, и что, как вы говорили, что была основная школа, потом средняя, высшая, не считаете ли вы, что сейчас человечество должно перейти к другому, к следующему этапу, поскольку в старые времена человечество это было как ребенок, и всем нужен был вождь, Будда, Магомед или Иисус Христос. Ну, если мы сейчас не переходим в новый этап, когда людям уже не нужны вожди, мы сами уже можем сами себя вести, и у нас интуиция, которая нам подсказывает, что хорошо, что плохо, и мы в себе пробуждаем любовь и Бога. Веру Бога и правду. Как вы считаете, человечество уже созрело, что человечеству уже не нужен проводник, они сами себе, сами могут развиваться и совершенствоваться? С детей до доспелости, с детей до доспелости. То перейти с этапа детей в этап взрослых. Дело в том, что закон один из законов диалектики – это закон отрицания и отрицания. Мы переходим на новую ступень, когда невозможно жить на старой. Один из законов диалектики – то негация, негация. Мы должны идти на дальший крок, на дальший этап, покуд в той současной этапе уж не можем се развивать. Чтобы измениться, нужно понять, что в прежнем состоянии мы не выживем. Abychom se změnili, tak nejprve musíme pochopit, že v tom současném stavu už žít nemůžeme. Proto v člověčství jdou jednoznačně linie silnější degradace i vzrození. Takže v celém lidstvu můžeme pozorovat paralelně dva procesy, jak degradace, tak obnova. Já smrýl na tonkém pláně, když mě zpravují, kdy bude konec světa v 2012 roku, já říkám, konec světa začne se 2012 roku. Конец предыдущего света, предыдущей цивилизации. До 20-го года будет серьезное изменение, и после 30-го окончательное, как я вижу на тонком плане, меняется внутреннее состояние людей. Первый рывок 2020-й, второй 2030-й. Я не знаю, как это будет внешне, но на тонком плане это выглядит вот так. Já jsem analyzoval jemné struktury a lidé se mě často ptají, jestli v roce 2012 bude konec světa. Já si myslím, že v roce 2012 bude začátek konce světa a že to bude pokračovat do roka 2020. V roce 2020 bude jedna taková intenzivní etapa, která skončí a potom bude ještě v roce 2030 další takové vzedmutí a v roce 2030 už všichni lidé budou muset být vnitřně změněni.
Насчет того, что каждый из нас будет сам учителем. Mm-hmm. А to znamená, že každý bude sám sobě učitelem. Jo, perfektní. Этот процесс начался 2000 лет назад. A tento mm-hmm. proces začal před 2000 лет. Он уже существует 2000 лет. A ten proces už probíhá 2000 let. Вы знаете, за что убили Христа? Víte, proč byl zabit Ježíš Kristus? За то, что он пытался ликвидировать институт священников. Mm-hmm. Proto, že se snažil zničit institut kněží. Он сказал: "Царство Божие внутри вас есть." Řekl, že království nebeské je uvnitř ve vás. To znamená, že člověk může общаться s Bohem через себя, через свою душу. To znamená, že člověk může komunikovat s Bohem prostřednictvím své duše, svého nitra. Kdo takový služitel kulta, svěšeník, představitel religie? Kdo je to kněží, nějaký duchovní představitel náboženství? Je to переводчик. To je překladatel. Z božského jazyka na člověčský. Z jazyku Boha na jazyk člověka. Jestli lidé naučí se понимать Boží jazyk, nožen переводчик или нет? Pokud lidé se naučí rozumět jazyku Boha, budou potřebovat překladatele? Нет. Поэтому переводчик, который хочет получать деньги, он не будет заинтересован в том, чтобы обучить другого языку. Proto samozřejmě překladatel by ztratil práci, kdyby naučil dobře, lidi ten хорошо, druhý jazyk, že to nebude tak jeho cílem. Tak pýtal se naučit božestvené logiky božestvému jazyku lidí. A jeho posledovatelé pýtali se naopak zaputat tento proces, postavit ho tak, aby lidi zavisili od svěšeníků. I odsuda, tak říct, problém nynějšího křesťanství. Takže Ježíš Kristus se snažil, aby každý člověk mohl komunikovat s Bohem, ale naopak ti kněží se snažili o opačný proces a snažili se všechno tak zkomplikovat a zamotat, aby obyčejný člověk právě ty duchovní a kněží potřeboval. Поэтому i v Росії, i v Європі був строжайший запрет на перевод Біблії, на її издание. В Росії на русский язык на современно она была приведена только около 150 лет назад. В Европе где-то 300-400 лет. Людей даже казнили за перевод Библии. И это не случайно. Потому что там, где есть деньги, там, где есть власть, там, где есть инстинкт самосохранения, там трудно говорить о любви, о вере и устремлении к Богу. Takže pokud budeme hovořit o překladech a o distribuci Bible, tak samozřejmě kněží neměli zájem, aby byla Bible překládána a do Ruska se první překlad Bible dostal teprve před 150 lety zhruba. V Evropě byla Bible přeložena až před 300-400 lety a dokonce lidé, kteří dříve ji šířili, tak mohli být popraveni. A je to dáno tím, že samozřejmě tam, kde jsou peníze a moc, tam není láska a víra v Boha. Jestli být točněji, ne tam, kde je instinct samozachránění, a tam, kde on vychodí na první místo. A samozřejmě to je spojeno s instinktem, s pudem sebezáchovy, ale pud sebezáchovy není problém sám o sobě, je to problém, pokud se dostává na první místo. V Evropě instinct samozachránění začal glušit lůbov tehdy, když začaly prodávat se indulgence, okolo 600 let nazad. V Evropě se instinkt sebezáchovy začínal dostat na prvním místě, když se začaly prodávat odpustky. Co takové prošení hříchů za peníze? Co to znamená, když se odpouští hříchy za peníze? Je to upraznění Boha. Boh není nužen. Já obrátil se k svěšeníku a sněl hříchy. To je vlastně, když Boha úplně výjmete z této situace. Mám nějaký hřích, tak se obrátím k duchovnímu, zaplatím peníze a Boha vlastně vůbec nepotřebuju. Nynější Evropa, když u člověka zmizí potřebnost Boha, u něho uchodí lůbov a uchodí hlavní energie. On nezaměrně začíná umírat. Tak vot nynější Evropa umírá už 600 let. A tylko teď to přichází završující stát. V současné době Evropa umírá a umírá už přes 600 let, protože pokud člověk nepotřebuje Boha, tak v něm umírá láska. Pokud v něm umírá láska, tak umírá samotný člověk. A to je proces, který současně v Evropě můžeme pozorovat a právě tento proces se chýlí ke konci. Tak вот, одна из главных, очень серьезных проблем современного мира в том, что нынешняя цивилизация, отказываясь от неправильных представлений о христианстве, отказывается одновременно от веры в Бога. И это катастрофа. Takže jeden z hlavních problémů současné civilizace a světa spočívá v tom, že se civilizace zříká interpretace křesťanství, ale zároveň se zříká také víry v Boha, což vede ke katastrofě.
Сейчас религия и вера все дальше расходятся. В современной době se náboženství a víra čím dál tím více vzdalují. Можно критически относиться к религии, но нельзя отказываться от веры. Můžeme kriticky vnímat náboženství, ale nemůžeme se zříkat víry. Но в ближайшее время, я думаю, каждый из нас придет, хочет он или нет, к тому, что говорил Христос. Ale v nejbližší době každý z nás, ať už bude chtít nebo ne, tak pochopí to, co říkal Kristus. Поймет, что суть христианства – это обучение, как войти в Царствие Божие. Pochopí, že podstata křesťanství spočívá v tom, jak se dostat do království nebeského. А Царствие Бога – это Бог и любовь в душе. A království Boha – to je láska a víra v duše, v duši. И тогда каждый человек поймет, что он тоже Иисус Христос. A potom každý člověk pochopí, že on je také Ježíš Kristus. Именно этому Христос и обучал. Бог в каждом из нас. A právě toto Ježíš Kristus kázal, že Bůh je v každém z nás. И тогда учителя уже не нужны. То есть кто-то временно может быть лидером, но в принципе каждый больше будет искать Бога сначала в себе, а потом уже в чем-то другом. A učitele a průvodce už nebude jich zapotřebí, takže možná někdo bude hledat nějaký vzor nějakého učitele, ale budou převažovat ti, kteří budou hledat ze začátku Boha v sobě. A to je to fundament dnešní civilizace, založen 2000 let nazad, i od sečas этот процесс начинает реально раскрываться. Tak. Takže základy dnešní civilizace byly položeny před 2000 let, ale teprve teď už tento proces se zintenzivňuje. A to je to, co vlastně končí, to staré období ryb, kdy vlastně lidi byli závislí na někom, na církvi, na náboženství, byli závislí na nějakým knězovi. A vlastně teď jsme právě ve fázi smrti. Možná už to trvá 6 let, zaplať pánu za to. Kdy vlastně to znovuzrození bude o tom, že člověk bude svobodný, nezávislý na nikom, kdo mu předává toho Boha, ale že vlastně je to věk vodnáře, ten nový věk, kdy člověk vlastně je sám s tím Bohem spojený. A dám krásný příklad, říká se, a dokonce statistiky dokazují, že Česká republika je nejateističtější stát. A v překladu to znamená, že všichni, co jsou tady od nás, nebo my Češi, se jdeme cestou toho věku vodnáře, že prostě hledáme to světlo toho Boha v sobě, tu lásku v sobě a tu lásku nahoře. A už se nenecháme manipulovat jakoukoliv církví, ať je to prostě katolicismus nebo jakákoliv evangelicismus nebo jakákoliv jiná církev. Prostě chceme být svobodní sami sebou a tu lásku dávat přirozeně ze sebe a být propojení s tím nejvyšším Bohem, s tím světlem, s tou láskou. Čili vlastně můžu nás zrovna uvíct jako příklad, že jsme vedení jako nejsilnější ateisti, přitom je to jenom transformace z toho dogmatu té církve do svobody, lásky a světla. Jenom je to proces, který trvá dlouho a ta smrt trvá dlouho, ale v podstatě my už se blížíme k tomu zrození nebo už se rodíme do toho nového věku, kdy chceme být svobodní, nezávislí, přitom láskyplný, lidský a napojený na ty nejvyšší zdroje, jenom prostě sami sebou. A na co se těším? Na tenhle věk, který právě přichází, který se rodí a my do něj. I ještě až to sečas zakončuje se etap, eto věk ryby. I jak raz to byl etap, kdy my závisili na religiích, kdy my závisili na svěšeníkách, my byli nesvobodní. I sečas začínáje se věk, kdy my už nezávisíme, svobodní, nám nenužní religii. I eto věk vodinova. I my sečas budeme svázaní s Bogem, s lůbovou, i nám nebude nužná nikaká religie. I ľubopytný fakt, že po statistikám v České republice samé velké количество ateistov, no je to jak raz ta transformace, ten proces umírání, to označuje, že Čechy ani ищут Boha v sobě, lůbov v sobě, i posredníctvom toho ani s Bohem budou sjednoceny i oni budou iskat energii v sobě i v lůbvi, i oni budou совершенствовать себя, свою душу и будут более гуманны. Кто такой атеист? Это человек, который создается священником, который
скажем так, дискредитирует веру в Бога. Атеиста є ten, kdo je kněžím považován za člověka, který diskredituje víru v Boha. Атеист это тот, кто не верит в Бога. Но если он не, так сказать, отрицает существование Бога, значит, все-таки он, если бы, это знаете, как учительница в Советском Союзе говорила: Бога нет, дети, запомните. А теперь давайте ему дулю покажем все. Так вот, одно исключает другое. Так вот, атеизм – это отрицание Бога, но подразумевается, если человек что-то отрицает, значит, оно есть. Атеиста є ve výkladu kněžích člověk, který v Boha nevěří, ale, jak se říkalo v Sovětském svazu, sovětská učitelka řekla dětem, Bůh neexistuje, milé děti, a to si zapamatujte dobře, a teď tomu Bohovi, který neexistuje, ukážeme všichni sprosté gesto. Takže to je to stejné, o čem mluvíme, nemůžeme říkat o něčem, že něco neexistuje, protože tím vlastně potvrzujeme, že to existuje. A jeden jevrejský mudrec řekl, Religie očišťuje ateismem. Jeden židovský mudrc řekl, že náboženství je očišťováno ateismem. Tak вот нынешний атеизм это реакция на то, что священники заблудились. Takže současný ateismus je reakcí na to, že kněží zabloudili. Переводчики постепенно забыли язык, который надо переводить, и переводят с человеческого на человеческий. A překladatelé postupně zapomněli ten jazyk, z kterého překládají, a v současné době překládají z lidského jazyku na lidský. Svěšeníky zabili o božestné logiky i jeho pytají se představit čerez člověčskou. Kněží už zapomněli, jak vypadá božská logika, a snaží se tuto božskou logiku připodobnit té každodenní lidské. Religie prevratila v teatr. A náboženství se stalo divadlem. Mm-hmm. А политику? Где актеры, сказать, ну, немножко политика, немножко троху экономика. Политику, троху господарством. Да. И, сказать, и уже сами священники многие перестают верить в Бога, и это видно по их поведению и по скандалам, которые происходят. Они верят в свои инстинкты, в деньги, в дорогие машины, в счет банки, но понятие любви для многих становится абстрактным. A už někteří, dokonce samotní, někteří kněží ztrácí víru v Boha a dokládají to situace a nejrůznější skandály těchto kněží, kde se řídí svými instinkty, o kterých už byla řeč, a věří jenom v to, aby měli drahé auto, aby měli peníze na svém bankovním účtu a tak dále. Já osobně nelíbím filmy úžasov i filmy katastrof. A já zejména nemám rád horory a filmy, které se týkají různých katastrof. Но недавно я посмотрел фильм «Катастрофа». Ale nedávno jsem se podíval na film o nějaké katastrofě. Это фильм итальянского режиссера Нани Моретти, кажется. Je to film italského režiséra Morettiho. Называется он «У нас есть папа». Nazývá se «Máme otce, máme tátu». Съемки происходят в Ватикане. A natáčelo se to ve Vatikánu. И этот фильм показывает, что веры просто нет. Tento film ukazuje, že víra už neexistuje. Je religie. Existuje náboženství. Je krásný, velmi krásný teatr. Existuje moc hezké divadlo. Je zřiteli, je aktéry. Jsou diváci a jsou herci. A dobře placení. Je všechno aplačovat. Da, je všechno kromě víry. A je tam všechno až na víru. I vdruh se to s úžasem pochopuje v nově zvolený papa. A najednou nově zvolený papež to všechno chápe. Tak вот это фильм катастрофа, который по сути дела является приговором той нынешней религии, как она сейчас существует. A to je právě katastrofický film, který je rozsudkem vyneseným náboženství, které v současné době existuje. И этот фильм гораздо более ужасный, чем все фильмы Ларса фон Триера вместе взятые. A tento film je daleko horší než všechny katastrofické filmy režiséra, kterého jsem jmenoval, všechny dohromady. Ale to je realita. To je realnost. Da, tak вот civilizace umírá, когда она утрачивает веру в Бога. A civilizace umírá, když ztrácí víru v Boha. A здесь это показано совершенно без обвинения, без страха, просто реальность. Вот смотрите, у вас нет веры. A tady je to ukázáno zcela, aniž by někdo někoho obviňoval, bez nějaké kritiky, prostě je zde ukázána realita. Поразительная сцена в этом фильме.
Папу считают больным и вызывают к нему психоаналитика. A velice zajímavá, nezvyklá scéna je, když papež onemocní a zavolají k němu psychoanalytika. Ni svatého, ni odšelníka, ni jasnovidícího, ni věrujícího, který modlí se. Učeného přizvou psychoanalytika. Ani nezavolají ani kněžího, ani světce, ani jasnovidce, ale zavolají vědce. I psychoanalytik říká, to je to vaše существо, které vy Bohem nazýváte. Já neznám, jak ono tam přičem. No, nauka v общем все решит и все всему поможет. A tento psychoanalytik říká, ta bytost, kterou nazýváte Bohem, tak o tý nic nevím, ale rozumím vědě a ta naše věda všechny otázky vyřeší. Tak вот по сути дела это приговор нынешней цивилизации. Но никто не видит, что это фильм катастроф. Почему? Потому что катастрофой мы считаем только то, что угрожает телу. A ve své podstatě je tento film rozsudkem současné civilizace, ale nikdo to jako katastrofu nevnímá. Proč? Protože za katastrofu považujeme jenom něco, co je hrozbou pro naše tělo. Поэтому, когда мы смотрим фильмы, где люди погибают, мы считаем это катастрофой. Proto. А когда мы видим, когда у людей умирает душа, мы считаем, что все нормально. А вот это и есть начало катастрофы. Это есть реальная катастрофа, которая гарантирует последующие уже. Proto pokud vidíme film, kde umírají lidé, tak to vnímáme jako skutečnou katastrofu, ale ta skutečná katastrofa je právě, když umírá duše, protože to zaručuje, tak. Že to přinese problémy, ale pokud vidíme film, kde duše umírá, tak nám to nevadí. No, надо сказать комплимент современному мировому киноискусству. Последние фильмы, которые дают Оскары в премии Венецианского фестиваля Каннского, они потрясающе точно показывают не только нынешнее состояние цивилизации, но и в принципе даже намекают о том, как выходить из этого состояния. Но во всяком случае диагноз ставят достаточно точно. Для того, чтобы выздороветь, сначала нужно признать, что ты болен, потом поставить диагноз, а потом назначить правильное лечение. Ale musíme ocenit současnou světovou kinematografii, protože podle filmu například v Benátském filmovém festivalu nebo na festivalu v Cannes, tam jsou nějaké filmy, které velmi přesně popisují tu realitu a ty problémy, v kterých se současná civilizace nachází. A pokud chceme onemocnění vyléčit, tak nejprve si musíme uvědomit, že jsme nemocní, poté musíme udělat diagnózu a poté už musíme nastavit nějakou medikaci. Já bych tomu našemu, já vám rozumím, co všechno říkáte, teď bych ráda dala ještě jeden příměr z mé strany. My jsme sice ateisti, ale milujeme pravdu a svobodu. A ta pravda, svoboda má velmi blízko k Bohu. Já vám dám příklad, když jsem studovala jsem v Německu s jednou Polkou. A obě dvě jsme pracovali v restauraci, prostě jsme si přivydělávali za studiích. A ona tam docela vesele kradla. A jednou jsem se jí zeptala, jestli se nebojí, že jsou jako silní katolíci, Polsko je velmi silně katolická země, jestli se nebojí Boha. A ona říkala, já to mám vyřešený, já vždycky prostě poprosím Boha za odpuštění a zase jako si takhle pomůžu, vždycky něco jako prostě, si prostě pomůžu. A já jsem říkala, no ale myslíš, že jakoby Bůh ti to promine, teď on to takhle jako nemá nastavený. Ona říkala prostě, já se vždycky v sobotu jdu pomodlit do kostela, to ty nechodíš, vždycky mě ukázala, já se tam pomodlím a poprosím si o smazání všech hříchů, no a takhle si žiju vesele dál, když to říkám svými slovy. Pak jsem byla v létě na dovolený v islámské zemi, Tunis, a večer prostě se hosté radovali a jeden místní věřící s námi popíjel alkohol. Já jsem teda moc nepopíjela, ale jemu to moc chutnalo. A ptala jsem se ho, ty jsi muslim, ty věříš, prostě si žiješ v islámské zemi, věříš Aláha. Aláh přece zakazuje alkohol. Jak to, že tady s náma popíjíš? A on říká, je večer, Aláh už mě nevidí. Až bude zítra světlo, tak já zase budu hodný kluk. A já jsem si říkala, ale přece o to vůbec nejde, jestli se bojíš nebo nebojíš někoho, přece jde o tebe, o to, jestli ty ses rozhodl sám sobě škodit nebo neškodit. A tak já si myslím, že to, jestli jsme katolická země nebo islámská země, jestli jsme muslime nebo křesťané, že o to přece vůbec nejde. Jde o tu vnitřní pravdu, čistotu, svobodu a skutečnou, skutečný spojení s Bohem. To znamená,
aby člověk se choval tak, jak si myslí, že je nejlepší, a ne neustále nosil masky a vykrucoval se z víry, protože se mu to někdy hodí a jindy se mu to se nehodí. Je to obrovská lež a faleš, v které lidstvo žije. A říká tomu, že prostě jsou věřící, teď se podívejte na muslimy, jak se chovají. To je vlastně nejagresivnější. To jsou nejagresivnější lidi a mají tak přísnou víru, jako je Korán. A teď necháme východ, co by bylo na dlouhé povídání. Jenom jsem tím chtěla dát ten příměr, že všechno je velmi relativní. A že si myslím, že když je pravda a je boží pravda, tak vůbec nepotřebuje víru pozemskou. Když je svoboda a je to boží svoboda, nepotřebuje žádnou pozemskou víru. Je to o tom skutečným vnitřním nastavení. Tak teď to... Хорошо. Наташа. Я... Понимаю, о чем вы говорите, это очень интересно. Я в завершение нашей дискуссии хотел бы привести тоже один пример. Это мой опыт. Чешская Республика, конечно, здесь очень много атеистов, но с другой стороны, для чехов такое естественное чувство – это правда и свобода. И это очень, конечно, близко к Богу. И у меня такой опыт, когда я училась в Германии, у меня была знакомая из Польши, и мы работали в ресторане. И эта моя знакомая, она постоянно воровала деньги из кассы. И мне было интересно, поскольку в Польше там очень много католиков, они верующие, и я поинтересовалась у своей знакомой, если она не боится своего Бога. Она сказала, что нет, она не боится, поскольку она каждую субботу посещает церковь, в отличие от меня, и показала на меня пальцем. И она всегда просит у Бога прощения, и Бог все грехи стирает. Mm-hmm. И потом у меня был... Но ее этому научили священники. Але, ей то высветлили, а научили ей то княжи. И потом у меня был второй опыт, когда я летом была в отпуске в исламском государстве в Тунисе. Мы вечером проводили хорошее время в компании, и там был верующий мусульманин, и он очень много пил алкоголя. Я его спросила: ты же мусульманин, почему ты пьешь? Это же твоя религия запрещает. И он мне сказал: да, но сейчас уже вечер, и Аллах спит, поэтому он ничего не видит. И на следующий день с утра я уже себя буду вести так положено. И я считаю, что вопрос не заключается в том, если мы боимся или нет, но это намного глубже, это касается того, что у нас внутри, нашей чистоты, нашей правды и нашей веры, потому что если мы хотим быть чистыми и нравственными, нам не нужна никакая религия. Это вопрос только того, что у нас внутри. А так, в противном случае, мы носим какие-то маски, и это только ложь, которая сейчас у всего человечества. И, допустим, если мы посмотрим на мусульманин, у них очень строгая религия, Коран, ну, тем не менее, они являются одними из самых агрессивных людей вообще. Поэтому я считаю, что если у нас внутри правда и вера, то нам не нужна никакая религия. Что такое? Правда — понятие относительное, и вера тоже. Только любовь является понятием абсолютным. Правда и вера — это са релативные поймы, пауза ласка е, поем абсолютный. Это первое. Второе. То за первое. Сейчас кризис наблюдается у всех религий. И в первую очередь это, так сказать, говорят одно, а делают другое. Это есть и в исламе, и в буддизме, и в иудаизме, и в католичестве, и православии. V současné době, za druhé, můžeme pozorovat krizi ve všech náboženstvích, a to spočívá hlavně v tom, že se říká něco a dělá se úplně něco jiného. Ať už se jedná o pravoslaví, o katolictví, nebo o buddhismus, nebo islám, nebo judaismus. Говорят о любви и милосердии, а поклоняются власти, деньгам и наслаждениям. Mluví se o milosrdenství a lásce, ale na prvním místě je moc, peníze. S čím связан кризис религии? С чем споена криза набоженствий? С тем, что человечество выросло, оно готово к новому уровню. Ребенку родитель может говорить: делай,
и не объяснять, и ребенок будет делать. Но когда он подрастет, ему нужно объяснить. Если ему не объяснят, он это делать уже не будет. С чем это споено? Je to spojeno s tím, že lidstvo už se dostalo do určitého období, do určité etapy. Dítě, pokud mu rodič řekne dítěti, udělej to, on to udělá a neptá se proč. Ale pokud to dítě vyroste, tak už se bude ptát, proč to má dělat. Поэтому религия, если не развивается, начинает медленно умирать. A proto náboženství, pokud se nerozvíjí, tak začíná postupně umírat. Наука, если не становится нравственной, начинает быстро убивать. A pokud věda se neřídí morálkou, tak začíná zabíjet. Так вот, религии это есть описание мировых законов, по которым мы должны жить. Takže náboženství ve své podstatě popisují světové zákony, podle kterých musíme žít. Поэтому религии по сути никогда не умрут, они нам нужны. Takže náboženství nikdy nezmizí, protože je potřebujeme. Просто мы вышли на тот уровень, когда нам нужно объяснить, почему нельзя ненавидеть, завидовать, воровать, грабить и поклоняться наслаждению. Ale teď už jsme se dostali na tu úroveň, že chceme slyšet, proč nesmíme nenávidět, proč nemůžeme lhát, krást a proč na první místo nemůžeme stavět požitky. Tak вот, дело не в том, что религии исчезнут, а в том, что наука и религия объединятся, и это будет уже новое мировоззрение людей, где логическое понимание, объяснение и доказательство будет соседствовать с понятием любовь, вера и нравственность. Takže nejedná se o to, že ta náboženství by zmizela, ale naopak ta náboženství se spojí a vytvoří určitou jednotu a vlastně ve středu bude pravda a láska hlavně. V principu moje исследования как раз можно сказать находятся на стыке науки и религии. Я научным путем и логическими доказательствами объясняю пациентам, что быть нравственным выгодно. Воздерживаться выгодно. А сейчас уже ученые видят, что человек, который воздерживается, скажем, постится, голодает, выздоравливает от многих болезней. Человек, который не может сдержать свою сексуальность, поклоняется сексу, у него потом начинаются серьезные проблемы по здоровью. И наука начинает это замечать. То есть сейчас, вольно или невольно, наука и религия соединяются. А, так сказать, если этого не произойдет процесса, будет умирать религия и убивать наука. A vlastně mé výzkumy se nacházejí na průsečíku vědy a náboženství. Já svým pacientům vždycky vysvětluji vědeckou metodou a logicky, proč by se měli chovat mravně, proč by se měli řídit morálkou. A i věda si toho začíná všímat, tohoto aspektu, a už si věda všimla i, že když člověk se bude postit, takže se může uzdravit, nebo člověk, který holduje sexu, takže to může přivést a přivede velké problémy. Takže v současné době můžeme pozorovat, že věda a náboženství se postupně zbližují. V Větchom zavěti skazané v Torě, u zlova člověka net budušiva, světilnik nečistivých ugasnit. Ve starém zákoně v Toře se říká, že zlý člověk nemá budoucnost. Я раньше это воспринимал как запугивание или призывы к нравственности. А dříve jsem to vnímal jako zastrašování nebo výzvy k morálce. А сейчас, когда 20 лет я наблюдал, что происходит с людьми безнравственными и злыми, я могу подтвердить то, что сказано в Библии. У злого человека нет будущего, и нечестивые не жизнеспособны. Dříve jsem to vnímal jinak, ale teď na základě svých 20-letých výzkumů můžu potvrdit, že opravdu lidé, kteří se neřídí morálkou, tak nemají budoucnost a lidé, kteří jsou vyloženě nemorální, tak ty nemohou existovat. Já začal své isledování tolika jak učený, já začal isledovat tonké plány a potom přišel k vývodu, že bez poněti věry v Boha, ljubov i nravstvenost, nevozmožno poněť mírové zákony i vyžít vůbec. Své výzkumy jsem začal čistě vědecky na jemných strukturách, ale v průběhu výzkumu jsem zjistil, že bez víry v Boha a bez morálky tento svět nemůže fungovat. Já se velmi ráda chytím vašeho závěrečného slova a musím potvrdit to, že lidstvo opravdu spěje do těch konců, že zlo nemá budoucnost. Zlo na zemi nebude mít budoucnost a jediný, co tady bude mít budoucnost, a my v to věříme, je láska, pravda, svoboda. Prostě láska a světlo. Tak pojďme do toho, pojďme podpořit přesně tohle motto.
a pojďme to žít, protože to je jediná šance, jak přežít. Jo, další věky. Tak. Já chtěla bych vás pozvat se slučím i potvrdit vaše slova, že u zla nětu budoucího i že budoucí je toko u lůbí světa i pravdy. I já očin naděju, my vše nadějím se, že nám udáste to realizovat, aby действительно целю и в нашем будущем присутствовало как можно больше любви. Для этого нам нужно правильно выстроить систему приоритетов. На первом месте основной инстинкт – любовь, единение с Богом, а потом уже инстинкт самосохранения, продолжения рода и так далее. И когда это понимаешь, когда все проблемы сводишь к тому, что три момента – первый, второй, третий – тогда легче и выжить, и понять, и добиться результата. A proto, aby se nám to podařilo, tak musíme mít správný žebříček hodnot. To jsou ty tři principy, o kterých jsem hovořil. Na prvním místě víra v Boha, na druhém místě put sebezáchovy a na třetím místě put rozmnožení, pokračování rodu. A musíme pochopit, že všechny problémy, které nás obklopují, tak ty musíme vnímat prostřednictvím tohoto žebříčku. A to je jediná cesta, jak přežít. Děkuji vám velmi za rozhovor. Děkuji. A těšíme se zase na příště. A třeba se tady setkáme příště už ve velmi transformačním čase. Vaše spasíba za interview. Já vám očin ráda i budu nadějit se, že nám udáste ještě vstřetit se. I možná být v sledující raz, to vrěme, v kterém my vstřetím se, bude vrěme transformaci. Já jsem moc rád a doufám, že to tak bude. Желаю вам много любов. Спасибо. Спасибо. Ну что ж.